Já vás zdravím, lidi. Hele, překvapení, že jo? Já za pět minut 8, ale prostě už jsem to nemohl vydržet. Tak jsem si říkal, že to spustím dřív. A jako, proč ne, ne? Jako, si myslím, že jako co, prostě. Hele, jak se máte? Takhle v neděli, večer, pohoda. Zítra do práce, hrozně se na to těším. Jsou z toho úplně nadšenej, ty bláho. Už nebaví mě to, vůbec mě to nebaví letos. Teda. Hele, zdravím v každém případě Saxu, Aleše, Passworda, kanála jako Jendu, Dadoucha, prostě všichni, co jste tady. No, jako já jsem se prostě rozhodl, že to pustím. Víš co, já už jsem tak seděl, nachystaný. No, jako ještě není inkognito. Jako prostě ještě není, no, jako, tak jsem začal o pět minut dřív, jako, prostě to, a co má být? Hele, já jsem zjistil, že čím víc je člověk jako tady v tomhle takový jako nepředvídatelný nebo něco, jo, takže, že ty lidi na to slyšejí, jo, prostě, že čím větší takovýhle věci se dělají, jako tím líp, jo, tak jsem si prostě řekl, že to jako pustím už teď. Nechtělo se mě na to pět minut dívat. Jo, hele, ukážu vám, jak funguje ta elektronická, to není cigareta, to je prostě, to je na jiném principu. Inkognito, nebude to standard styl. To už jako nikdy neříkej, jo. To nikdy neříkej. Hele, tam normálně nacpete, to jsou takovýhle ty. Takovýhle, jo, prostě tak malinkatý, jakože ty. Jo, naspěte to do toho, zapnete to, chvilku počkáte, než se to zahřeje. Protože to vlastně funguje na principu toho zahřívání toho tabáku, jo? Že ten tabák nehoří, ale on se prostě zahřívá na nějakých 300 stupňů, takže nedochází k jeho hoření, ale jenom prostě se uvolňuje z toho ten nikotin, což je to, co jako pája potřebuje, že? A pak prostě... Jenom si takhle krásně inhalujete, no. Takže prostě pohoda. Nás teďka teda čeká opět ta hruze strašná hra. Jsem si četl ty, jakože jsem si to dal vyhledat, jakože bych nějaký strategie na to, jak to hrát a tak. A jediný, co jsem se vlastně dočetl, že ta hra je prostě úplně zlá, jako jo, takže asi tak, jako no. A dneska to teda bude zlý, protože už budeme muset jít na nějakou tu drsnou misi, no. Ty Saxo, jedna ta náplň vydrží plus minus tak těch 5-6 minut, jo, jako jak ta cigareta, jo, cca. To může stopovat teďka, konec konců. A je to, hlavně to, jako nesmrdí to, a jako fakt jenom inhaluješ ten nikotin. Jo, není tam žádný ty látky, prostě další, který ty dechty a tady ty věci, to, co vzniká tím hořením. Hele, jedna, jako ta krabička, v tom, v které je 20, tak stojí jako 90 korun, mám pocit. Jako vyjde to plus minus na, jak ty cigára. Jo. Plus je tady tahle sranda, stojí já nevím, nějakých 15 nebo 2 litry. Vydrží to, že k tomu je ještě tady taková škatulka. Jo, do toho se to vždycky nacpe. A toto dobíjí. Jo, a za nějakých 10 minut to dobíje vlastně tady tohle na vykouření jedné té cigarety. Jo, Passworde, to je stejný jak cigára, no. Plus, minus. Taková reklamní chvilka prostě teďka.
pochopitelně, že jsem si musel zaplatit. Že... jako, mně se líbí, jak ten standard, jak ten Richard říká, že to jako není placená reklama, jako, že to není product placement, jak lidi já to říkat nebudu, protože vám je to asi jasný. Jo. Takže tak. Jak se mě hejbe kamera? Tak když zrovna, když mám jako pohodový herní stream, tak jako všechno funguje, no. A když mám komunistu, tak jsou takový faily. To mě tak nasralo. Password je běž, já už kafe mám, mě už Beruška udělala, takže jako já jsem dobrý, co se týče kávy. Tak asi dáme se do toho, ne? Dokouřím tohle a jdem na to. Jaj. Jinak teda úplně vidím, co bude na té stavbě, jako vzhledem k tomu, že pršelo celý den, to bude prostě hrozostrašný. Ale Prez by měla mít radost, protože jsme už udělali ten kruháč v tom Valmezu, respektive jeho největší část, takže... Jinak, mám ukážu naši tričko. No. No tady crash the resistance, jo. Důležité heslo. Se těším, jak prase na ten další díl těch Star Warů, tyhle. Ale ještě hezký večer i tobě. Čau, čau. Tak to rozjedeme. Co vy na to? Znělka a jedeme, ne? Takže ještě jednou všichni pohodlně se usaďte, protože tady máme pokračování naší oblíbené hry Darkest Dungeon. Jo, ono to vždycky tak zavrní, jo, když už ta baterka jako dojede. Já vám to ukážu na tom velkým. Jo, a pak to jenom prostě takhle. Takhle vytáhnete a vytáhnete z toho tutu. Jo. A když se podíváte, tak vidíte, že to je prostě, jo, jakože žádný bordel, ten filtr taky, jo, prostě čistý, jo, takže tam jde o to, že tam nejsou žádný ty svinstva, no. Tak jo, samozřejmě jsou tam svinstva, samozřejmě, že to není zdravý, prostě tecera, jo, ale jde o to, že se to může prostě zapálit v kavárně, jako jo. Což je asi ta věc, která mě nejvíc sere na celém tom protikuřáckém zákoně. Jako, já nemůžu si zapálit normálně jak člověk. Takže... Takže lidi... My jsme na tom tak skvěle, že teďka už máme jenom takový ty... Veterán tam nejdem, učedník střední. Ach, bože. Učedník střední, to bude všechno s tou přestávkou a... Já vůbec nevím, jak tu... Ne, tabákovou, ale já mám jenom tu tabákovou příchuť. Jo, jako víš co, konzerva, známe to. Jo, máme tady samity, že tam budeme tábořit, jako jo. Jediná krátká je tady tadle. Pane bože, já vůbec nevím, kam jít. Tady budete nekromant.
Půjdeme za nekromantem. What? Co to je? Co to sakra je? Lidi, mám strach, jako jo, prostě mám strach. Ale to nevadí. Vezmeme si ještě jednu lopatu. Ještě jednu. Vezmeme si hodně jídla. Ach, bože, bojím. Dechtem napuštěná pochody. Speciální pochody, tyjo. Co to sakra je, tyjo. Tak jdem na to, no. Máme naši první lajnu. Což znamená Stigur, Tomáš, toto je myslím Aleš a toto nevím, kdo je člověk, ale to se nedozvíme. Panenko Maria, to bude bolet. Here under the stars, despite the expectation of propriety normally ascribed to those in our position, we mocked the stoic melancholy of the moss-covered fountains and cherubic statues, our salacious trysts half-hidden in the hedgerows, our morality slipping ever deeper into the mud. To nebylo úplně pozbudivý. And sinking, these stone terraces and sprawling gardens were the site of long-forgotten revelry. And well remembered regret. Hmm. OK. Moc tomu nerozumím. Ty vole, co to je krvavé světlo? Pane bože. To je asi úplně jiná mechanika. Proč nemůžu jako zapálit pochodeň? Lidi jako... Tady bude boj, jo. Lidi, toto je úplně nová mechanika. Do prdele. Do prdele. To bude bolet, tyva. No nic, tak klasika. Za ty odběry. Jakube, čau. Hele, ale jako zapomeň na to, že si to zapamatuju, jo. To jako, to je malá pravděpodobnost. OK. Tak, zkusíme tady ochromení. Tak, ty. To vůbec nevypadá dobře. Tak, EET-čko, pojďme. Oh, yes. A teď ho zkusme dorazit. Tyhle, dobře. Jako, to je nějaká blbost, jako. Výborně, jsou překvapení. To je pozitivní. Takže... Zkusíme krvácení. Zkusíme vystřel. Zkusíme... Jednoho z nich ochromit, toho prvního třeba. Tak nic. Ale rozhodně zkusíme EET. Tak co udělají oni? To bude bolet. Ale tolik. Jako lidi, jako toto prostě, to je... Ty jo, jako Bario, jako ta, jako ty bláho... Jako Bario, jak já mám vidět, jako co, jako...
Ty máš otázky prostě... Press this advantage. Give them no quarter. Takže zkusíme mu dát otravu. Tak ne, tak nic. Aha. A možná jsme ho probili, výborně. No to bych si to musel vzít sebou, jakože jo, jsem si to nevzal. Au. Sněd. To je něco, co chceš, tak zkusíme ho zabít. OK. To já si úplně nesu jistý, jakože na to... Jo, aha, tady se to ukazuje až potom. Takže Storinka na to šáhne. Živoucí úl. Richarde, čau, čau. Živoucí úl. Podíváme se. Nic, no jako naivně jsem si říkal, že by třeba jako nám Wikipedie něco poradila, ale v žádném případě ne. Hele, tak co byste narvali do živoucího úlu? Zkusíme tam dát jednu tu krev? Nic, tak to zkusíme. Tohle? Jo, ty vole, aha, na to mám ty tři pochodně, super. No nic, jdeme dál. Pukne mi srdce, ty vole, nebuď. Jdou na mě, ty vole, hele, vem si to. Sorry, ty vole, jsem to zapomněl dát, ty vole. Hele, Storinko, podívej se na ty krvavé květiny, ty vole, to prdele. OK. Lenko, čau, čau. Jo, tady nic není. Pulzující kokony, ty vole. Tak, zkusíme vystřelit. Stáhneme se dozadu. Díky za ty odběry. Akorát teda... Trošku to zmenšíme. Hodíme to tady tak na bok. Tady takhle. Ježiši Kriste. OK. To je všechno špatně. To je všechno špatně. No, tak to si ty vole. Oh.
aspoň že tak. Tak, pojďme. Tohle, to není dobré, to není úplně dobrý. Tak. Zkusíme tady toho šmejda ochromit. Tak nic. Tak nic. Tak to vole, toto je prostě... Tak aspoň to vyléčení. A teď bychom ho mohli už zabít, ne? Výborně. A trifling victory, but a victory nonetheless. Hele, takže Tomáš se nají, protože teda vůbec nevypadá dobře. A jdeme dál. To jako mám tady z toho úplně jako panickou hrůzu, jako panickou hrůzu. Tak. Žádný máme překvapení, aspoň že to. Takže klasika. Výborně. To už není tak výborný. Tak a teďka by je mohl Stigur spolknout, tak to se nepovedlo. OK, tak... V tom případě... Zkusme to takhle. Success so clearly in view, or is it merely a trick of the light? Jako pochodím tady celé evidentně jako... Jo, tu jsme se naučili. Tady bude boj. Takže nic. Tyhle, co ta krev jako... No nic, zkusím. A naši staří známí, tyhle. Já jsem tak šťastný, že je tady něco, co znám. Krásný. Tak to bylo krásný. Ty bys to mohl jako... Jo! Děcka, tak to bylo nádherný. These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten. Tak, hele. Studinka se podívá tady mezi ty lebky. Tento předmět neměl žádný účinek. Zkusíme tam dát pochodeň. Tento předmět neměl žádný účinek. No nic, tak to vezmeme. Tak nic. Krvácení. OK. Teda Tome, to tak... Ale Tome jako... Je ti jasný, co se stane, že nás opustíš jako tady s tímhle borcem. Jo? Chápeme se. Najeste se v klidu. Jo, a tady se zase objeví o ti... Mhm.
jako kdybych na to nešahal, tak vlastně... Tak by vlastně to, že? Tak by vlastně se možná nic nestalo. Krásný, krásný. A teďka tyhle ty je zastřel tam. Tak nic. A ono teďka zahodí dozadu, že? Nezahodil. Dobrý. Tak zkusíme tady toho vzadu ochrovit. Máme tady protijet. Neboj se nic. Broky. Krásný. To vzalo hodně. To vzalo hodně. Ale že by to mohlo teďka dořešit. Jo. Krása střídá na ně. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Ty vole, tady ještě plno věcí, ty vole, no. Tak jdeme třeba tady, no. OK. To DLCčko má úplně jinou mechaniku, než měli předtím, ty. Au. Karmínové trpí... aha, jo. OK, takže teďka už víme, na co je ta krev pár, jo. Teďka už víme, na co je ta krev. Jo, to je krásné. Můžeme léčit? No, ne, varkovat. Dobře. Ustál. Vůbec není hezky. Zkusím to ochromit. Tak ne. Executed with impunity. Já si myslím, že ta snit tady nefunguje, ale funguje, tak jako to není tak špatný. Tak, teďka bych prosil jeden tak jako zdrcující úder. Nevadí. Tyhle, Ale že na tom teda jako není moc dobře. Králeš. Is the weapon that cuts on its own. Tak, tady to odbíjeme. Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. Super. Ty vole. To takhle si představuju jako lehkou obtížnost. Zatím na cokoliv jsem chytl, tak... Do prdele.
když na to kliknu, tak tady vyskočí boj. Víte co? Sedu na to. Radši půjdu na ten normální boj. Ty krásu, to je zase. Ty vole. Ty vole. Něco, co máš... No. Tak to je hustý, ty vole. To má stovku. No to jako vůbec nejde s tím nic dělat, jako. Ups. Musíme to jako vzít, jako utankovat. Tak můžete mě říct, jak mám tady tohle zabít? Becoming unwound. Jo, toto není dobrý, ty vole. Toto kurva není dobrý, ty vole. Tak jsou jako, člověče, nevím, jako, jak mu mám useknout do cesty, jo. Tak já vůbec nevím, co s tím mám dělat, ty bláho. Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice. Thank you.
teetering on the brink. Hele, něco mě říká. Fear and frailty finally claim their due. On je takový roztomiloučkej, ty vole, jako. No. Tak tohle nebylo moc dobrý, no. Tak tohle nebyla nejúspěšnější výprava. Ups. Ty kráso. No. Tak to jsme takzvaně jako dostali na prdel, pěkně. Bylo teda kvalitní, takže... Fuck. Takže Tomáš... Aleše, vod. Máme trošku problém. Aleši, máme trošku problém. Hele, Aleši, neber to špatně. Ale jako čau, protože to nebudeme riskovat, jo, jako teďka už jako víme, jo, že tam nechceme jít, jo, že tam prostě jít nechceme. Ty vole, ono je taky... Ještě byl Tomáš. OK. No. Já jsem mu tu krev dal, ta krev ho akorát posiluje. No a teďka prostě musíme počkat, až bude nový vykradač hrobů a jako najmeme ho, no. Aha. Moc hezky. No nic, no a podíváme se teda, kam můžeme teď. Střední. Dlouhá. Střední. Tam už nikdy nepůjdu. Střední. Střední. No nic, no. Uf. Takže vezmeme Bariu. Ten je úplně nažavený.
vezmeme Saxu, nevím, jestli je nažavená, ale prostě půjde s Báriou, jo. Hele. Lukele se cítí. Dobrá, tedy vezmeme Lukeleho. Cože? Jo. No a nevím, jestli se cítí inkognito, ale jde taky, jako. Ty vole, na to si zapálíme. No, to bylo teda jako, to bylo hodně dobrý tady tohle. Tyve krokodýl, tyve, a jak nás byl, tyve. No. OK, takže mraky jídla. Saxa přímo planetou, tyve. Jo, počkej, tyhle, pochodní potřebujeme hodně, protože jdeme na dlouhou výpravu vlastně, že? Takže vezmeme... Vezmeme ze čtyři lopaty. Hele, a budeme věřit, že to bude stačit. Prostě dáme, vyjdu, tyhle, to bude v klidu. Corruption has soaked the soil, sapping all good life from these groves. Let us burn out this evil. Tak, jdeme tady, vole, pojďme. Nebojíme se toho. Nature herself. To je life hack jako prase, že už umíme odstraňovat ty věci. Tak, hele. Saxa se podívá do toho, výborně. 50 goldů, krása, ty vole, zatím nám to jde, ty vole. Tak, šopky. Tak, další místnost, pojďme. Tak, tady nějaký kořen, Saxo, co je to kořen, ty vole, prostě jenom kořen, OK. Tak, rožneme si. Bandity, ty vole, bandity, to prostě známe. Bandity známe. Takže bandity jsou v pohodě, takže na tady tohle hodíme ty trny. Aby měl krvácení. Tak, Saxa ho... Ne, ochromí. Saxa ochromí tohle. Tak to se nepovedlo, nevadí. Ten nás tady zabije skoro. Inkognito si poskočil, ty vole, a vyšlo to. Tyhle první boj, a my už dostáváme takový kiki, jo. Tak. Takže tady zkusíme dát krvácení tady těmhle. Kvása. Ale zkusme ho zabít. Nádhera, ty vole, Bario, nádhera, ty vole. Tak, hele, zase. Ne, nepůjdeš dopředu. Nepůjdeš dopředu. Tak, takhle. Tak zkusíme tady toho načnout. Ty vole, ten dává takový pecky. Tak, Saxa by se mohla vyléčit. Bario, ty vole, obvázal bych tě, ale víš jak, jo? Museli jsme šetřit, takže obvazy nemáme, chápeš, jo? To prostě... Sorry, no. Destroyed. A teď bychom tady toho mohli dorazit. Výborně.
jako jeden boj a dostali jsme celku pěkně na držku, no. Hele, jídlo bar, jo, musíme šetřit, sorry. Tam jsme zapomněli něco vybrat, jo, ale to nevadí, to nevadí. Ty vole, krása. The match is struck. A blazing star is born. No, když nic, tak jsou aspoň překvapení. Tyhle, kdyby to krytlo Bario, tak... Ale ono to nekrytlo, ale to nevadí. Výborně. V dalším kole určitě umře. Confidence surges as the enemy crumbles. Ale Bario, ale vyléčím tě normálně, jo, to jako, dělám to nerád, ale, ou, stres. Výborně, Lukele, výborně. Ty vole, nádhera. Takže opět to krvácí. Sil. Tak. Ale zkusíme ho ochromit. Výborně. Takže se vyléč. Saxol, špatně, ale jo, ustála to. Pojďme na to. Jo! Mission is broken. Maintain the offensive. Třetí už to nevyšlo, ale to nevadí. Krása. A opět zkusím ochromit tady na toho prvního. Taky nádhera. Šest poškození, jo, dobrý. Nádhera. Tak ho praští. A příštím kole ho zabijeme. Unforeseen, no. Unforgiving. Press this advantage. Give them no quarter. Okay, to by bylo. Jo, takže ne, to bylo zpět. Tam jsme zapomněli zase to vybrat, nevadí. Rakev, co by mohlo být v rakvi? Určitě tam nebude nic špatného, že jo? Logicky. Tak, a jdeme sem. Tak. Ty vole, jako Saxo, ty se vrháš jako úplně na všechno, ty vole. To znělo divně, že? In Radiance may we find victory. Proč nejsou ochromení?
tak zkusíme to takhle jako... Another abomination cleansed from our lands. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Au. Be gone, fiend. How quickly the tide turns. Executed with impunity. Saxo leč, ty vole, leč. A time to perform beyond one's limits. To the pit. These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten. No nic, tak jdeme zpátky. Jednu část máme. Packs laden with loot are often low on supplies. Tyhle už zase jídlo. Z toho vůbec nemám pocit, jako dobrý, když tak jedí. Co to bude? Ale jo, pojďme. Super. Mohlo to být horší, že? Oh. 70, 90, 80, 70. Hele, Lukele, je to tvoje. Výborně. A tady si dáme... Tady v té jeskyni si dáme tu odpočinek. V té další. Teďka bude ještě jeden boj. Saxo kořen. No jasně, ty vole. Saxa prostě potom jde, ty vole. OK, tak jsou překvapení, což je dobře. Takže půjdeme do toho na prudko. Krásně. Destroy them all. Zkusíme ho omráčit. Krása. Tak, a teďka bychom mohli omráčit ještě tady toho, ale to už jako se nám asi nepovede, ale zkusme to. Ty vole, jo? A za tři. Boring. Festering fear consumes the mind. Já zkus uchromit tady tohle. Dobře. Tak, tady tyhle na to kůly. No. Tady toho ochromíme. Jo.
Tak a tady tohle vem po hlavě. Lukele, nesmíš být úplně v klidu, jo? Prostě já vím, jako je to složitý, není to dobrý, ale 3 až 7. Tak a teďka je tady pěkně inkognito je dorazí, nevadí. Mária bude zatím tady guardovat Lukeleho. Tak. A. Tak se ho zkusí vylečit. Ne, ale to nevadí. Výborně. Ještě jednou vylečíme. Ty vole, nádherně to krytlo. A je to paráda. Paráda. No tak pokračujeme. Tak, tady Saxa zase vybere baťoch, že jo, už se na to těší. V pytli je mapa. Si zkusíme odpočinout, jo. Což je tady tohle. Tak, zkusíme. Zkusíme tady ty čtyři jídla, jo. Takže. Já bych potřeboval vyléčit Báriu. Stresu máme relativně málo, jako. Tak jako jsme asi zvládli táboření, no. Proč jsou tady... No tak jsme táboření úplně nezvládli, ale to nevadí. To nevadí.
Do prdele, ty vole. To jsem fakt nechtěl. Kurva. Jako, to je klasika, jo. To je jako absolutní klasika. Jo, ve chvíli, kdy máte pocit, že je to dobrý, to prostě jako dobrý vůbec není. Když po útoky to opustíš, to ale těku teďka vůbec nevím, co jsi napsal, abych ti řekl pravdu. Ale mimochodem zdravím tě. Jak hru levný zazí načteš? This expedition at least promises success. Ty vole, Saxo, jako s tou kleptománií musíme něco začít dělat. Mohli by třeba být jako ochromení? Ne, asi ne, že? Ta hra nebyla tak zlá, ty vole, já teda jako, Mária, výborně. Tak, Saxa. Okej, tady pohleda pěkně. Is the weapon that cuts on its own.
Takže tady toho zkusíme zabít. Nevadí. Počkej, my nemáme místo na... Si děláš prdel, ty vole. My nemáme místo na zlaťáky, no to už žádný případ. Dvě bitvy dokonce, ale to asi, to si myslím, že by před nás čeká poklad, jo, tak to se tam, před nás čeká jedině smrt, ale takže 1, 2, 3, 4 a Saxa se prostě musí uzdravit v boji, to se jako nedá nic dělat. Tak, lopata. To nám ty lopaty akorát vyjdou. Saxo, ty vole. Pravda, krev můžeme vyhodit, to je pravda. Tak, jdeme na to. Překvapení? Nic? Tak nic. Ty hajzle háží stres, jo. Tak já nahodím krvácení. Ne. Děkně. Tady toho zkusíme omráčet. Tak, Saxa se vyhýluje. Tady na tomhle. Taky by to mohlo být trošku úspěšnější ten healing. Výborně, Lukele. Teďka bude hrát zase tady ten Schmade. Mimochodem nechápu, jak, proč mám nesynchronizovanou myš s tím, co vidíte, jo? Protože já teďka ukazuju na Bariu a myš je někde prostě úplně jinde. No? No, password tam budu muset jít znovu, ale vůbec jako nejsou si jistý, že tam někdy půjdu. Jo, jako to bych, jako to není nikde napsaný, že tam půjdu. Ale takže zkusíme to. Oh. Pěkně, Bario, ty vole. Já si myslím, že už umře tady ten šmejt. A ono ne? Tak, tady to uspí. Výborně. Nadotkuj to inkognito. Tak nic, nevadí. Saxa se vyhýluje. Trochu aspoň, umřel. Vása. Já zkusím ho ještě jednou omráčit. Tak ne. Takže vyhodíme kryv.
vyhodíme. Takže vyhodíme tady ten citrin, ten nechceme. Takhle. Tak, Saxo otevři tu starou rakev. Wow. Díky za odběr. Tak, Saxo, podívej se do té mrtvoly. Prachy. Ty vole, já si nemůžu vzít... No tak radši si vezmu teda 425 prachů, než tady ty blbý nefrity, že? No nic, a poslední boj, přátelé. Najíme se. A když jsme se najedli, tak můžeme... Výborně. Takže nadotkujeme tady tohodle. Tak nedadotkujeme, dobře. Zkusíme se zbavit jednoho toho šmejda. To se povedlo. Zkusíme to taky. Výborně. Tak a Saxa by to mohla finishnout tady tímhle. Tak, výborně, a on umře. Krása. Aha, haha. Ty vole, cože? Nebyl už mrtvej náhodou? Vod? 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 On se oživil. Ty vole, nehaž na nás ty stresy, ty vole, když jsme skoro tady na koncu. Ty. Takže musím ho omráčit. Takhle. Tak, krev. Nevadí. Dobit tady tohle. To on má jeden život, ty vole. Bária, skvěle. Tak teďka ho tady tak dorazíme a máme to doma. Krása. Uf. Truhla. Samozřejmě, že tak prostě jako klíčky nemáme, tak to zkusím otevřít a povedlo se to. No, tak to se povedlo. Tak to se povedlo, přátelé. Ježiš, Saxa něco získala. Měkota. Dobře, nevadí. Uf. A sanguine memory to me. What? No. No, jako dobrý. Jakože dobrý. To bych řekl, že byla krásná výprava, přátelé. To byla krásná, nádherná výprava. To byla krásná, nádherná výprava. Tak podíváme se, jestli nemáme Aleše. Ne, Aleše nemáme. Tak,
Tak máme relativně dost tady těch kravin. Takže bychom mohli něco vylepšit. Takže tady máme všechno na trojice a stejně nic vylepšit nemůžeme. Hospoda. Kromě herny máme všechno. Tak, vylepšíme hernu. Tak. Sanatorium. Potřebovali bychom... Aha. Curious methodologies and apparatus. Jo, aspoň trošičku jsme to. Trošičku jsme to posunuli. Ach, bože. Ty vole, to je všechno drahý jak prase. Ale jo, to si můžeme dovolit. In the end, every plan relies upon a strong arm and to si můžeme dovolit. Ty vole, 2021. Tak, hele, a teďka zkusíme se podívat, že bychom něco koupili. No třeba z Tigurovi přes Tigur si to zaslouží. Asi jo, za 600 mu to můžeme koupit. A ještě Báriovi bychom něco mohli koupit, taky za 600. A už nebudeme utrácet, lidi, už nebudeme utrácet. Takže, potřebujeme storinku. Potřebujeme storinku. Storinka je úplně zastresovaná jako prase, jo. Stigur je relativně cajk. Tomáš, jo. Tomáš byl v hospodě a zaplatil tam 5 kg jako za ostatní lidi, tak klidně ať si to zopakuje. Hele, Lukele, čověče. Ve městě výhradně pije. Aha, dobrý. Takže Lukele nic. Nechceš se jí třeba zmrzkat? Nechceš. No. Takže máme tady jednu krátkou tu. Máme tady jednu krátkou v zátoce. Takže já si myslím, že Bária si zaslouží další operaci. Konec konců Saxa by mohla jít taky. Znova. Přes Saxa ani neví, že někde byla. Inkognito mě přijde taky v pohodě. No ale místo Lukeleho, že bychom vzali Grgura. Ne, Inkognito, prostě jdeš do akce, jako. Prostě Inkognito jde do akce. A já vezmu Okoslava. No ty, jako, no počkej, ale schválně se podíváme, Saxo. Ale co by, kolik by nás stálo vylečit ti tu kleptomanii, jo? Jako ne, že by mě to nějak jako výrazně vadilo, jo? Ale 6 000 za to nedám, jako, kašlu na to, ty vole. Klidně si to ber. Ale úplně v pohodě, ty vole. Úplně v pohodě. Takže Saxade, a koho dáme? Lucíka ne, tyhle. Nebo že bychom vzali Lucíka? Ty Lucíky zatím úplná nula, tyhle.
Ty myslíš, jako, že bychom Voltisovi mohli to démonické přitažení? No, jdu tedy dobrá. Takže vezmeme Voltise a co teda zrušíme? Vodnutí necháme. Tady máme léčení, bodnutí, ochromení a to přitažení, jo? To dáme Voltisovi. Dobře. Hele, trošku upgradeneme Saxu. Trošku upgradeneme Saxu. Sax se rozhodně zlepšíme to ochromení. Zlepší, to je peněz. A tohle i taky zlepšíme a už nic. Už nic, to už je A ještě teda inkognitovi, protože byl fakt jako hodnej. Tak inkognitovi zlepšíme tady tohle, protože to je jako... To je super. A podíváme se ještě teda na pana Báriu. Tu přední pecku. No. A kam vyrazíme? Proč bliká? No, protože Stodinka má plný stres, jo, takže je prostě úplně totálně v prdeli. Jo, tady ta hodnota toho stresu, tady ty bílý ty pod jejím jménem, tak jako to je úplně prostě úplně v prdeli. Takže půjdeme určitě do zátoky. A nebo že bychom zkusili tohle. Jdeme do zátoky. Takže... Vezmeme nějaký pochodně, vezmeme nějaký jídla. Dvě lopaty by mohly stačit. No musíme šetřit. Hele, a víte co? Já si předtím tady udělám cigaretu. Bandáže a tak to je zbytečný, že jo? To brávení nebudeme. A nebo vezmeme jedny, dva. Budu rozhazovat.
Tady jsou zase takový ty ryby a tak, že to je sranda. The smell of rotting fish is almost unbearable. Tak, budeme rozbít hubu hned tady na začátek. Hele jo, saxa vole. Krabice jo, šup na ní, ty vole. Hned, ty vole. If only treasure could staunch the flow of tak, co tady otherworldly corruption. Píše se tu, oběť je branou ničení, přilož pochodeň, miluješ-li prázdnotu, ty vole. Jako teda, jako já teda nemám pocit, že má logiku sem dávat pochodeň, ty vole. Protože to by mohlo být jako velký špatný, že jo. Ty vole, rožneme si a máme první boj. Takže, pojďme na to. Aleši, hele, rozhodně ne. Zabijeme tady tohle asi. A faint hope blossoms. Tak, zkusíme se vyléčit. Jo, jinak Aleši, máme takový problém, jo. Už nejsi členem týmu, jo. Jako bohužel, jo. Chápeš, jo, jako není to nějak jako osobní nebo něco, ale prostě fakt jako to prostě nešlo, no. To prostě nešlo. Jo, měl s karmínový prokletí a bylo to nakažlivý, takže chápeš, jo. Prostě, hele, ale jakmile se objeví nějaký vykradeš hrobů, Aleši, tak tě zpátky naverbuju, jo, ale prostě to nešlo. Ty, jak to, že má Saxa už 4 stresy, ty vole. Tož pojďme. Saxa uvidí korál? Ne, nic. Ty vole, snížení stresu, tak to je krásný, to je krásný. Another mariner. Another, doufám, že nám ty lopaty budou stačit. Když nebudou, tak získáme nějaký. Ty vole, ty už máte hlad? Jste se posrali, ne? Ty vole, když jsme tam teďka přišli. Tak, levá nebo pravá? Pravá je dobrá, jdeme doprava. Tohle tady, kurva. Ne, to jako, jo, máš pravdu. Ano, je to diskriminace skrz zdravotní handicap, jo. Ty, Hanako, bohužel, to do prdele, já jsem si zapomněl přehodit ty lidi, ty vole. No ale tak zkusíme tady tohle, hodí dopředu. A nepovedlo se to. Tak zkusíme aspoň... tady toho praštit. A krvácení. A zkusíme ochromit. 4 životy, jo, tady to zkusíme ochromit. Jako bylo to pro dobro týmu, Aleši, jo? Si se mi dělá prdel, ty vole, že ho vylečí skoro, ty vole, tak. OK. Tak to mě nedělá problém. No tak jako sorry Saxo, ale jako když se vrháš po každý truhlice, tak co na to říct jako?
7, 3 životy, 6 poškození, 3 poškození, tak to je jasný. Confidence surges as the enemy crumbles. Tak, zkusíme ho. Devastating blow. Paráda. Co udělá ten šmejt? Stres není úplně dobrá věc. Precision and power. Takže zkusím ještě takhle pomráčit. Jo, krása. 3 poškození. 3 zdraví, 3 poškození, ten je mrtvý, takže zkusím. Voltis. No teda Bario, to taky nebyl teda nejlepší výběr. Slowly, gently. This is how a life is taken. Tak se vyměň. Zkusím ho ještě ochromit. 40%. To asi se nepovede. Hele, tak vyléčíme tady. Inkognita. A... pojďme. Krvácení, jo, ty vole, tak to je teda hodně smutný. Ne, Mario, ale neboj, máme úpazy. Haha. Krása. Čověče, volby v Německu. Já si jako teda myslím, že to nedopadlo, jako... že teda ta CDU, CSU jako nedostala tolik, kolik jako se čekalo, jako sociální demokrati teda úplně v prdeli. Nevím, no. Ale takže Saxo otevřila stůlku. Jak může být vlastně 2 kg, no ale dobře, OK, neřešme to. Tak, past, kdo pak to otevře? 70, 60, inkognito, ty vole, vrhní se na to, 90%, pojďme. No a ta AFD teda jako zabudovala brutálně, no. Saxa, nic, Saxa nic. Chápu. Tak jo, jdem si zabojovat. A tak, překvapení je dobrá věc. Takže zkusíme je nadotkovat. Tyvo, to se povedlo dokonce. 7 až 10. A zabít. Krásný. Tak, teď zkusíme 6 až 12, 1 až 3. Hele, zkusme ho dodělat. Zkusme ho dodělat, výborně. Neprůjď, ty vole. Z toho stresu mám trošku strach, jako. Dark Varda, jo. Dobře, ne.
zkusíme si ho teda přitáhnout dopředu. OK. A zkusíme ho praštit. Nádherně. No a teď bychom se nějak jako mohli vypořádat tady s tím šaškem, že? Což bude hrozně oprus, protože on má životu jako kráva, takže... Ochromení? Nahlemíš to? No, jde to. Stres se snižuje nějak, jako tady ve hře se jako, když se ti něco podaří, nějaké kritické zásah nebo něco, tak se sníží stres třeba. Chyba zase žerou, ty vole. Tyhle Saxa vidí truhličku a nereaguje, to se teda divím. Tak, OK, tady nic není, takže jdeme zpátky. Ježiš, jaký mám názor na Stropnického jako ministra obrany, tyjo, co na to říct, tyjo, no, tak jako prostě nefunguje, no, jako není to tak, jak by to mělo být, no, jako ta obrana je pěkně v prdeli. Na to neplníme 2%, tak jako, co ti mám říct, no, tak jako nejsou, jako, není to, jako, že jako v pohodě. Ty vole, my nevíme, co tady je, tak jdeme. Už zase? Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home. Nedívám, já se nedívám na toho Moravce už. Mně už to přijde tak jako naprosto o ničem. Au. Ale to nevadí, dovolte se, jo. Tyhle stres fakt nechceš. Krásně. Jo, že teďka to třeba krytlo, tak některé postavy jsou z toho happy. Pěkný. No, jako toto, jako ten stres, to je základní problém. Se krytlo to, tak prostě se snižuje stres. Bario, je to tvoje. Tak a inkognito provedí výpad. This expedition at least promises success. Ty vole, neříkejte takovýhle věci, ty vole. Neříkejte takový věci, že to vypadá, že tato expedice bude mít úspěch, ty vole. In Radiance, may we find victory. Tak, tady nic. OK, překážka. Poslední lopata. Ty vole, Saxa si to asi vzala ty moje slova jako k tomu, protože vůbec jako vůbec to nenutuje, jako všimli jste si, jako, že vůbec jako je to, nechávají to klidným. Což je hrozně dobře. Tak, výprava dokončena, co tady máme? Dva boje. Máme tady dva boje ještě. No tak jako samozřejmě, že jdeme bojovat, jako, že jo, prostě to...
Podivně starobylá skulptura s děsivými důsledky. Přesný střelec, tyho, teda. Wow. Tak jdem. The match is struck. A blazing star is born. Tak, jsou překvapení, to je pozitivní. Je to taková ta klasická partička. Krása. Nádhera. Zkusíme ho oslepit. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Ty člověče, Aleši, jako, abych ti řekl pravdu, nevím. Jo? Prostě zas, jako přiznám se ti, že pro mě asi bude trošku problém, jako dívat se na ty mrzoutový videa na nějakým... Protože to, že mně přijde mail, tak jako, to jako pro mě není moc, jo? Zkusíme oslepení. Super. Vráčení, vypadní. Tak, teď ho dobijeme psa. Yes, takže, co z ní vypadne? No, prachy jsou dobré. Prachy jsou dobré, potřebujeme prachy na léčení. Tak, a máme tady poslední. Ach, to je taková, to jsou staří známí. Stres, OK, dobře. Takže. Jedenáct. Jo, tak ten je mrtvej, dalším tom. Ty vole, Voltis netrefil. Is the weapon that cuts on its own. Jo, co se tady děje? Garde, OK, to mě nevadí. Hlavně je tam na ty zadní, jako, ať se nic nestane těm zadním, jo, protože... Vráčíme ho. Au. Stres. Nevadí. Krvácení. A zkusíme dorazit tady toho vzadu. Výborně. Já proto mám pochopení, akorát, že ty se ptal, jako já jsem to pochopil, takže se ptáš na to, jak to bude fungovat, jo, a já si poškození hrdiny 2 až 3. To není teda moc. A já si totiž myslím, že to moc fungovat nebude, no. Ty vole, ten má... Ten vydrží jako prase, ty vole. Svolíme tady na tu jistotu. Ty vole, lopatu jsme dostali, tak to je úžasné. Druhá. Máme klíče dokonce. Ty vole, krása. Lidi, nádherná výprava. Jako já to chápu, ale prostě nesusím se, jestli je to funkční, no.
Třeba jak myslíš, že já to Aleši dělám? Jedu prostě někam a na telefonu si pustím YouTube a jo, a tam se mi ukazuje prostě, že zvědátoři mají nový video, hemofilie, ty vole, jako inkognito, jo, to je nemoc, dobrý, to se vyléčí, v městě nemá dovolené meditovat, dobře. Takže... A fresh irritant to some. A sanguine memory to me. OK. Výborná výprava, přátelé, výborná výprava. Kromě toho, že inkognito je nemocný, což nás bude stát nehorázně moc peněz. Hemofilie, kolik? 650, OK. Hele, inkognito, 650. Jsem ochotnej za vyléčení dát, jo? Tak. Saxa. Takže Saxa se bude nechat zmrzkat, aby snížila stres. A Studinka by se mohla jít zameditovat, jo? Ty vole, to stálo peněz. No. Jinak jsme na tom jak? Jo, Bária? No víš co, Bário, skoč si do hospody. Jo, prostě. Skoč si do hospody, jo. Zdá se mi takové trošku v tenzi. Jo, pohoda. Tak. No. Co tady máme za možnosti? Dlouhá, střední, špatně. Střední, špatně. Krátká veterán, dlouhá veterán. Králičí nula, krátká veterán. Začíná to být dobrý. Ne, já jsem tě jako, Aleši v pohodě, já jsem tě jako rovnou propustil, jo? Jako úplně v klidu. Ty už tady nejsi, ty už nejsi v základní sestavě. Jo, předně to napsalo, že jako jenom tvoje přítomnost může nakazit další lidi, takže jsi okamžitě letěl, jo? Jako prostě, jako chápeš, jo? Prostě obětoval ses pro tým a jakmile se tady v tom dostavníku objeví nové vykradé žrobu, tak ho hned nahiruju a seš to ty. Jako... jo, prostě jako musíš dělat takovýhle řešení, to se nedá nic dělat. No a já teďka jako lidi vůbec nevím. Jako přijde, mám totiž strach, jako že když půjdeme sem, jako tak ten nekromantův učedník jako nás zbije jak psa, jako. Sem už nepůjdu. A nebo že bychom zkusili tu dlouhou. Tak zaprvé tady máme Skyvera, jo. Vole, jako Bario, ty si myslíš, že ty prachy seru? Jsi zbláznil, ne, ty vole. No, tak jako zapomeň, vole.
Ale takže Skyver. Ty vole, tady tenhle je dobrý, ty vole, toto útěcha biče, políbek biče, léčba biče, zloba biče, ty vole, jako sebemrskač Grigory je dobrý. Hele, vezmeme Okoslava. Vezmeme Tomáše. A přemýšlím, že vezmeme toho Lucíka. A že bychom mu dali tu... to léčení. Za hrozně drahý prachy. Tak, krycí toto. Tohle necháme, tohle necháme, tohle necháme, tak. Tak, jo, počkej. A Lucík teda, ty vole. No, tak takhle asi. Úplně mě to neto. Tyjo, co to tady máme, tyjo? My tady máme nějaký věci. Proč bych nejedl Aleši uměle vypěstovaný maso, teda? Jo, tady toto máme vlastně pro Aleše. No.
Něco mi říká, že to bude bolet, jako jo. Něco mi říká, že to bude bolet. No ale co už. Vezmeme 4 lopaty. Vezmeme mraky jídla. No nic no, snad to bude stačit. Vezmeme jiný bandáž, dobře. Snad to bude stačit. Hele lidi, víte co? Dáme si pauzičku. Dáme si chvilku pauzičku, ať si můžete odběhnout na záchod a tak, jo? Než se vydáme tady do toho pekla. Takže pětiminutová pauzička. Jú? Kde pak to mám? Tady to mám. Takže pauzička. Rozumíme si, jo, 5 minut, prostě pohoda, skočte si na záchod, dneste si pití, udělejte si kafe, nevím, co se dá ještě stihnout za 5 minut, jo, pokud jste lvi, tak zkuste si dvakrát zasouložit, jo, takže za 5 minut tady.
Takže... jdem na to. Přemýšlím, co ještě, asi nic. Asi nic. The fiends must be driven back. And what better place to begin than the seat of our noble line. Jo, takže jako obvykle tady máme... taková ta klasika. A on půjde dopředu, což nevadí. Protože ten dává ten stres. Jo, dobrý. Surges as the enemy crumbles. Tak, tady rychle. Uvážeme. A jdeme dál. Even the cold stone seems bent on preventing passage. Tak, ale Lucík bude ten, co bude brát, jo? Ups. Tak, takže tady nic, výborně. Výborně, takže jdeme zpátky. In radiance may we find victory. Vrátíme se tak, jak máme. Tak, tady je hned boj. The match is struck. A blazing star is born. Takže opět teda takhle, na začátek. Takhle. Sakra. Ty vole, dobí ho, ty vole. Výborně. Fuf. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Pochodeň berem. Hele. Hele, Okoslav vlez do té panie. Ty vole, my už nemáme místo? Se děláš prdel ze mě. Tak asi půjdeme nahoru napřed, že jo? Najeste se, dobře. Ale už nejeste, jo? Další pochodem, hned ji zapálíme. Tak, vlastně zapomněl, že je tam ta past. No a nic se nestalo. Tak, tady bude boj, takže jdeme na to. Spirits are lifted and purpose is made clear. Dobře, tady by neměli dělat stres. No, to jsem špatně teda řekl. Výborně. Tak, rozhodně si vystřelíme, určitě.
rozhodně si sekneme. Give them no quarter. A rozhodně se moc nepovedlo, nevadí. Takže znova vystřelíme. Ja, jo, jo, jo. OK. Šestná střela. A my nedosáhneme až tak daleko. No nevadí. Foolish horrors. 250, 750. Moment, takže, hele, ty dostaneš tady ten plášť. Tak, kdo pak to otevře? Nemáme klíč, no, tak jako nemáme žádný klíč. Se nedá nic dělat prostě. Tak, porovnejte se a jdeme dál. Packs laden with loot are often low on supplies. Proč nejsou ochromení? Nevadí. Paráda. Jo, pícha předchází páty, vole, jako to jsou přesně ty slova, které chci teďka slyšet, tyhle. Berte ten baťoch. Uf. Lit. The path is clear. We require only the strength. Tyhle, tady jsou ti stresaři. To není dobře. To není dobře. Takže pojďme, zkusme to takhle. A zkusme to takhle. Quickly the tide turns. No, jako... Tak to asi tak nepočíme. Executed with impunity. Tady je jeden boj, otevřeme truhlu. V klidu máme bandáže. No nic, tak ten boj asi ještě uděláme. Thank you.
prosím tě, zabij. Výborně. Tak, čeho se zbavíme? So too will resistance. Tady si asi poprvé odpočinem. Circle in the dark. The battle may yet be won. Ale dáme jenom takhle. Takže něco stres. Kdyby nás nic nepřekvapilo. Ne. Uf. OK. Tak. A vouci? Dobře. Cleansed from our lands. Dočista, výborně. Tak, tady je past. Odzbrojení 110, no podívejme na to. Tak, tady je cosík. If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption. 500 zlaťáků, 750, ty vole, no. Ne, tohle nechci, tohle chci. Ach, bože. Tak, pojďte, kluci. Taková hruza teďka. No, tak toto teda, toto trošku bolelo.
masterfully executed. Okay. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? Tak, teďka to zkusíme otevřít. No nic, a jdeme zpátky. Ach jo. No, zatím teda jako OK. Tady nemáme toho jídla moc. Tož pojďme. Výborně. Takže klasika. Tak teď co vy? Stres, dobře. A ruské odolný, ty ve. No, to máš bohužel moc odolný není. Výborně, oko slab. Ještě jednou to zopakuj. Výborně. Tak. Jo. Takhle vyčistíme. Snížíme si stres. O dobrých 9. Ty vole, kriplo to, paráda. A teď zkusíme zastřelit tohle. A nebo takhle. On to rozdrýchal ten štít. Tak, teďka. Jako erby chceme. Takže co zahodíme? Tohle zahodíme. Erby je něco, co chceme. Past.
Tomáš to zvládl naprosto bravurně. Bedna. Wealth beyond measure. Awarded to the brave and the foolhardy alike. Jo, tady nic není. A jdeme tady. Takže tady je bitva. Že byste byli překvapení, ne, jste překvapení. OK. To jsou jakože peníze jenom. Jo, to pak prodávají za ty. Krásný. Tak. Nádhera. This expedition at least promises success. No tak jako 200 zlatáků si nevezmu, no. I když 750, 500. Vezmeme si 200 zlatáků, přijdou další zlatáky. Jsou tady. Tak, další boj. Zkusíme ho. Zkusme to. Ty vole, to. Skoro. Teďka bychom ho... Jo. Okay. Tyhle to bolí v celku. Tak tohle bylo ještě víc. Tak, pojďme. Tvrdě do toho. Au. Folkně. Tyhle lci, kolik to krituje. Ty vole, jednou to dokážu pochopit, ale dvakrát. Victory nonetheless. No, bandáže nepotřebujeme prostě. Tak, sarkofág, tak pojďme. No, dobrý. Tak to bylo dobrý teda. No hele, asi jeden boj, druhé boj. A dáme ten druhý odpočinek, no. Překvapení. Jo, výborně. Takže takhle. Takhle, krásný. A takhle. Jo, tak ten je v prdeli. A teďka takhle. Nádhera. Tak tomu se říká osekat prakticky celou grupu. Tomáš dostává hrozně zabrat.
Vole, Lucí jede teda s těma krytama. Tyhle další dopis a tyhle dokumenty, tyhle to potřebujeme, to všechno, my všechno potřebujeme. Uf, no nic, jdem dál, no. Pochodem taky potřebujeme. Glittering gold, trinkets and baubles. Paid for in blood. Tož pojďme, co tady je. Ale naši staří dobří upičové. No dobře. Vejdrá si to samozřejmě, ale jak se můžeš tak ptáli, to je snad jasné. To není úplně dobrý. Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade. Vole. To je špatný tady, to je špatný. Death waits for the slightest lapse in concentration. Tak, protijet nepotřebujeme, to je pravda, to je úplně, to je prostě pro slabochy protijet. No, a co ještě nepotřebujeme? To je potřebujeme úplně všecko. Jo, nepotřebujeme jídlo, že? Ale takže... Ta hra je zlá, ty vole, no nic, tak peníze taky nepotřebujeme. Takže... Jdeme tábořit. Kolik máme žrádla? Žrádla máme 12, takže vezmeme tady to velký to. Tak. Je tady ještě nějaký léčení, už není žádný léčení, že? Hmm.
Ještě tady může ošetřit. Starzdar, díky za host, draku. Polně se usáďa, dívej se na naprosto. Tak. Jdem dál. Chce věřit, že na co šánu, to je dobře teda, jako. Tak, co pak tady bude, co pak tady bude? OK. Wow, pěkně to krytlo, jsem zaslechl. Zabije. No tak to už nekrytlo. Stres si můžeme dovolit. Stres je úplně v pohodě. Stres je v pohodě. Tak, tady si dáme zadusek. Krásně. Šmuk na to kašlem. Hele. Jo. Lopaty ještě budeme potřebovat. Tak nic. No nic, tak si jdeme ještě zabojovat a jdeme to vybrat, no. Jo, počkej, tady máme oltář, že? Cíku, podívej se do toho oltáře. Oh, krásně. Ještě jeden boj, nějaký knížky. Jo, tak tady je nějaká past. Čím je vlastně už nebudeme... Jo, lopaty už nebudeme potřebovat, OK. Lopaty už nebudeme potřebovat. Takže... Ty ale jako na to, že jdeme dlouhou tu, jo. Tak si teda myslím, že jako v celku... V celku dobrý. No tak si vystřel. Však Luciky to nevrátí, ty vole, počkej. Tak Luciky to nevrátí. Tomáš ti to vrátí. Tak to vrátíš Tomášovi. Já netrefil, netrefil. Sundáme si stres. Ne, tak ne. Na krev seru. Variantu, že by to byla hodná hra, si tak... A jste se v klidu, hele, jídla. Tyba, jo, super, super, super. Tady s dovolením ozbrojíme tu past. Vezmeme si pochodem, tyba, tak kvůli tomu jsme se sem tahali. Jo, kvůli těm erbům. No tak jasně, erby můžeme.
A to je všechno. Hele, ta krev, to nějak... To je jako datadisk, které se jmenuje Karmínový cosík dvůr nebo co, jo. A to jako prostě nějak něco. Já nevím, kdo je Hayden Christiansen, ale jestli je to ten mladý z první, druhé, teda z druhé a třetí epizody, tak to tam dodali počítačově samozřejmě. Tak. Okoslav. Dobře, Skyver. Dobře. No. A fresh irritant to some. A sanguine memory to me. Bária získává nový rys opilec. No, co na to říct? Co na to říct? No, super. Tak co tady máme? Krátká učení. Výborně. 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 To začíná být jako hustý. Hustý, krátká učedník. No, ten už máme. Nu. Saxa, ty vole, co se děje? Saxa není k dispozici, tak to je teda špatně. Ryze teoreticky, kdybychom poskládali, tak můžeme poskládat Stigura. Tomáše. Stodinku. Potřebuji někoho na... Teoreticky toho Skybera bychom mohli vzít. Nicméně, podíváme se. Inkognito, ty nikam nepůjdeš, ty vole, ty jsi úplně vystresovaný jak prase. Což mě teda... Inkognito se bude v klidu pomodlit. Se bude pomodlit a jinak jsme v pohodě s tím stresem, jinak jsme úplně v pohodě. No asi, no asi člověče to mrskání, no. No. No nicméně, moment, ještě jedna věc. My totiž tady máme, jojo. Pro Báriu takové krásné štít, člověče. Takové nádherné štít. A já mám pocit, že ten štít je mu úplně k prdu, protože on žádnou takovou dovednost nemá, že? Což by mohla být tady tato, ne? Bario, toto by mohla být ta... Protože toto je úplně k ničemu.
Okay. No a teďka teda se podíváme. Tyhle stále nepřijel Aleš teda, je třeba říct. No, máme 17 tisíc, jo. Máme 17 tisíc. Ty vole, 20, tak hele, vylepšíme tohle a vylepšíme tohle. To je naprosto dobře, když máme takový množství těch kravin. Strict regimen is paramount if one is to master the brutal arithmetic. Díky za ten odběr. Jo, ukele jedeš, člověče, ukele jedeš. Co bysme ukele mu? Hele, zvedák mu. Rozhodně zvedák na to ochromení. Rozhodně tady tu dotku. Asi zatím stačí, ty vole. Musíme šetřit, ty vole. Nesmíme ty... In time, you will know the tragic extent of prázdné hřbitov, to je super. A teďka přemýšlím, jestli... No, Lukele jako úplně se nepoznávám, jako jo. Hele, máme tady healera, prostě našlapanýho healera. Máme tady našlapanýho trošku dotkaře. Máme tady Stigura, což jako to je základ každé výpravy. A teďka, když vezmeme ještě... Když vezmeme ještě Bariu. Jako dvojku, jo. Tak já si myslím, že bychom to mohli jako... Že bychom mohli třeba jako fragnout toho nekromanta. Jako toto je prostě si myslím... si myslím, že je jako sestava, která by už to mohla dát.
To není špatný nápad. To není špatný nápad, Mario, ty vole. Ty vole! To jako 9,500 jako jo. To jako to je hrozně moc peněz, Mario. Počkej, my máme tady ty kraviny. Tady to je k ničemu. A to je úplně k ničemu. Tak, to prodáme. Počkat, ještě se podíváme, co mají lidi za věci. Jo. Tak toto je cajk, ten nemá nic, to je dobře. Lukule má nějakou helmu, dobře. Storinka má. OK, budíš. Saxa má jakýsi pohárek. Lucík má... Hele, já si myslím, že Lucík si nezaslouží tolik věcí. Jo, takhle asi. Grgur má... Tohle tomu necháme. Hanako nemá nic, to je v pohodě. Okoslav, ty vole. Okoslav má jakési plášť. Vlásenku necháme, ale plášť teda jako ne, Okoslave. Ty vole, to jako ne. Tomáš má dva pláště. Takže plášť rychlosti ne, jako jo, takhle jo. Zase nebudeme nenažraní. Rezak má jakousi pišťalku, to by asi šlo. Presi má jakousi kadelnicu, ten má jakousi hůlku a Stigur má toto. Takže toto prodáme. A ty pláště teda taky střelíme. Jdeme vylepšovat. Vylepšíme A tým. Úplně z toho bolí srdce, ty vole. Bária má na trojce tady ty dvě kraviny, to je v pořádku. Stodink, ty vole, stodinku musíme, ty vole, stodinku. Stodinka nutně potřebuje vylepšit toto a toto. To hromadné léčení asi na to serem. Tomáš má vystřel brokama, my jsme mohli vylepšit, ty vole, ale to asi nevylepšíme. Uf, ty vole, šestovek, ty au, to bolí, ty vole. Dobrý. No a Stigurby by se mohlo, ty vole, my už nebudeme měli ani na ty blbý pochodně, ty vole. Co ještě můžeme prodat?
Ale já si myslím, že tady ten prstínek je na hovno, co má Skyver, jo. Jo, ten je prostě úplně k ničemu. Tak. 18 stovek, ty vole, no. Toto nechcu. Zabít nekromanta. To prostě neberem. Tak jdeme na to. Mastery over life and death was chief among my early pursuits. I began in humility, but my ambition was limitless. Who could have divined the prophetic import of something as unremarkable as a twitch? In the leg of a dead rat. Hele, je potřeba myslet na skupinu inkognito prostě. A devil walks these halls. Only the mad or the desperate go in search of him. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak asi začneme tady. Začalo to fakt dobře. With a singular purpose. The match is struck. A blazing star is born. As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear. The promise of safety. Tak, to by se tam mohlo jako... The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Co dělá tady toto? As the fiend falls, a faint hope blossoms. Ty vole, Stigur, ne, ty vole. Stigur to chytil od Saxy, nebo co? In radiance may we find victory. Tak. To není dobrý. Super. Takže zkusím to taky obráčit. Super. Continue the onslaught. Destroy them all. Confidence surges as the enemy crumbles. On bude omráčený, takže zkusíme omráčit tady. Vole. Oh.
toho zabiju. Že... Dobrý. These nightmarish creatures can be felled and they can be beaten. Konečně důvod k úsměvu, no já bych se tady nesmál, ty vole. Tak, tady je nějaká pas někde. Tak, to máš jako profesionálně. OK, najeste se ty vole, když teda jako... Velký, no. Ale tak zkusíme toho velkýho. Dobrý. Výborný. Tak. Tomáši člověče, jako, jakože dobrý. Maintain the offensive. Press this advantage. Give them no quarter. Tak. Tak teďka už ho asi nedáme, že? Ale zkusme to. Ty vole. Vylečíme Bariu. Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade. První místnost už vyhazujeme, jo, dobře. Prdele. Minus 10 ke stresu, proč ne? Tak, zkusme to otevřít. Au, ale nic, dobře. Tak, jdem dál. Knížky. To se dalo čekat, ty vole, jako nějaké vyklíděné ten Skyware. Dělám past. Tomáš vlastně, ty vole, ne Skyware. Ale tak teďka, studinko, přečti si ty knížky. Nic, jako, vůbec tě to jako nic nezajímá, jo? Takže tady nic, jdem dál. Zpovědnice. Ale nějak nám ten stres se rozjíždí, ty vole. Vod. To nezačíná dobře. To nezačíná úplně dobře, ale to nevadí. Proč na tu bednu nepoužíváme klíč? No to je dobrá otázka, Tomáši, to je dobrá otázka, Mario. Prostě...
Sam. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Tak, to je přesně úplně na prd. Tak, právě jsem zjistil, že nepotřebujeme svěcenou vodu, jo. Ta je prostě úplně, ta je na nic. A tady dáme, stejně se neléčíme. Hele, Báriovi dáme tohle, máme místo v inventáře. Bude tady boj. Wow! Uf! Hele, tak tady je už ten nekroman, lidi. Even the cold stone seems bent on preventing passage. Fuf. Nejste se, no. Takže jdeme na nekromata. Towering, fierce, terrible, nightmare made material. Ty, to je možný, no. Zkusíme to ještě jednou. Ty vole, inkognito, já úplně sedu na to, jestli je to učedník, vole, nebo jako jestli už má vystudováno, nebo... Pěkně, pěkně. Lidi. Lidi. With no living sinew to actuate them, will these walking bones finally fail? Co na to říct? Prostě jsme se kurva zlepšili jako. Prostě jsme se kurva zlepšili. Takže počkat, dostane rychlost. No. No tak jako si to projdem, že jo, jako jo, prostě jenom tak na pohodu. Jíst, jo. Dobře, no. Já nemám starost, ale OK. Tyhle, proč je tady ta bitva? Nechci, aby tady byla bitva. OK, tak to... Teď mi dorazují pavouci, tyhle.
another abomination cleansed from our lands. A nebude se dávat dohromady tyhle studinku, jedem, bo jako, máme to ještě mraky tady. Ou, to začíná být nepříjemný, tyhle. To začíná být nepříjemný. Tome, tady odstraní to pasť. Přežijem to, ty vole, to jsou výkřiky tohle, ty vole. Máme 8 jídla. No nic, jdem. Tady tady neměl být boj. Jak to je tady boj? Zaplať pán Bůh. Executed with impunity. Back to the pit. Tohle nám vůbec neskoušejte, jako jo. No ale světcelou hru nemám, takže prostě... Výborně. Takže brbky. Pomráčení. Druhý omráčení. A storyka dá třetí a bude to čarokrásný. Tak, teďka druhý drobky. Jak to, že hraje tady ten šmejt? Zavho. Decimated. A zavho. Jídlo. This expedition at least promises success. Co můžu vyhodit? Toto vyhodíme. Prachy, no, 25 asi vyhodíme. Dobře. A fortune waiting to be spent. Takže tady bude boj. Omráčíme. Omráčíme. OK. Vystřelíme. EPT. Ona hraje, to je nepříjemné. Dobře. Nicméně, teďka... Be wary.
when pride precipitates a dizzying fall. Ale toto vyhodíme. Vezmeme si peníze, vyhodíme holenice, vezmeme si RB. A použijeme klíč. Výborně, výborně. Hele lidi, a dáme si táboření, protože... Tak, kolik máme jídla? Tyjo, jídla máme mraky, takže takhle. Tak, a teďka... Potřebujeme snížit stres. Jo, tak to nesnižuje stres, jo, dobře. Tohle snižuje stres, výborně. A tohle snižuje stres, výborně. A už na to kašlem. A i nás nepřepadli. Tak jdem dál. Takže pětnička. Super. For a task well performed. Tak, teďka bude pastička. Tomáš ji profesionálně odebere. Tak a teďka máme boj. Tak někdo nemá. Ovšem, jistý kur se drží. Tak, teďka tady ty doufám, že sfoukneme. Výborně. Ta zoufalost. Seize this momentum. Takže. To the task's end. No, tak samozřejmě už nemáme klíče, takže se to nepovedlo. OK. Ale dál. Takže tady nějaké malé boj. Jsem ho chtěl jako omráčit, ale překlikl jsem se, nevadí. Jo, přátelé, dá se říct, jako mám strach to říct, ale jako dobrý. Wow. Děkuji. Tyjo. A teďka jsem Ne, tu vesmírnou hru už nehrajeme. A já jsem vůbec nezaznamenal, kdo to byl, ty vole.
Oho, Tomáši, děkuji, Tomáši. Děkuji. Hele, jako abych to jako neviděl tak zase jako optimisticky, jo? Ale Tomáši, a za to si můžeš odstranit tady tu past. A přečíst tady ty knížky. Ups. Tak rožneme si a dáme si poslední boj. No tak to je boring teda. To je boring. Mario, finišni to. Ty vole, jak to, že nemůžeme vzít ty peníze? Tohle vyhodíme a tohle si vezmeme. Tak, Tomáši, otevři tu druhou. Ale jo, no, tak prostě nic, no. To je nic. No a to je všechno. Wow! No přátelé, máme nekromantova učitníka. Za mě dobrý. Lud bych řekl, že taky nebyl špatný. A hlavně, ty vole, Tomáš, na štěstce, pozor, pozor. Prožívá náboženské vize a halucinace, OK. Ty vole, studinka, vole, zase nemocná, ty vole. No. A fresh irritant to some. A sanguine to me. No. Dobrý. A jako prostě oni jsou ready na další cestu, jako jo, to je na tom ta největší sranda. Kromě teda Snodinky, která jako tam něco chytla, jo. Ale tak jako OK. Nějaká zvučný prorok, ty vole. What? No. No. Každopádně si myslím, že takhle jako můžeme na další tu. Ne nic, ne žádná hospoda, ty vole, zapomeň, jako prostě zapomeň, ty vole. Jako sorry, jo, ale jako stres nula, jako nepůjdeš do žádné hospody, ty vole. Jdeš na další akci, vole, jako. Jdeš na další akci. Akorát teda Saxa, jo, Saxa je dobrá, Saxa je dobrá, tato má všecko. Na to, akorát Saxa by mohla asi mírně vylepšit. No, podíváme se, jestli nemáme toho. Ty vole, pořád nemáme toho. Ou, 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 ou. Ty vole, Aleš je to v prdeli, pořád není ten vykradeč rovný. Když počkej, ty vole, ten by mohl vlastně...
tak na to nemáme, ty vole. Co ta kovárna? Jak to vypadá s tou kovárnou? Hm, tak taky nic, ty vole, potřebujeme tady. No. Jo, a pozor, pozor. Pozor, vykradač hrobu, vykradač hrobu, vykradač hrobu, ty vole. Jo, my jsme ještě něco tam, my jsme ještě tam něco. Jo, tak toto asi jo. Ne, počkej, to dáme té, ty vole, to dáme. To dáme saxe, protože na saxu tam hrozně padal ten stres. Toto Vária nepotřebuje. Jo, a tady toto. Jo. A vzhledem k tomu, že Stigur neléčí, tak ty vole, toto je jako pro něho OK. No, toto můžeme prodat, to je kravina. Plus 30 si. Jo, no tak toto by bylo, no nic, jako prostě úplně to bylo jako nůž máslem, jako. No, ten vůbec nevěděl, nekromat vůbec nevěděl, jak se jmenuje, jako. Hele lidi, já máme 23.20, takže to znamená, že jdeme. Že jdeme spát. Jako dobrý, máme prachy. Škoda tady tohle, no. Kdybychom to... Word is traveling. Ambition is stirring in distant cities. We can use this. Musíme to vylepšit. No nic. Lidi, to je dneska všechno. Protože jako už máme plno hodin a zítra jdeme do práce. Což jako už jsem se na to teďka začal těšit právě. Takže to je sama rozloučím. Doufám, že se vám to líbilo, protože mě to baví jako svině. Akorát teda nechápu, že jsme neumřeli, to mě v celku děsí, mám být upřímný, protože jako jak kdo jde do práce, no Tomáši, jako já bohužel jdu. Zítra to bude nářez, protože mám zase kontrolní den a ty, to jsou věci, které nechceš, no, to jsou věci, které nechceš. Takže lidi, zatím se mějte a zítra Standa Bartoše, tak to jsem zvědav, jak to pojme. A pozítří teda znova tady u této skvělé hry, i když já jsem uvažoval, že bychom jako rozjeli zase nějakou tu strategii, jako jo. Ale prostě jako fakt nevím, jakou strategii jet, abych řekl pravdu. A jako nechce se mě znovu jet ty Crusadery. A jako já ty Crusadery hrozně mám rád, tyhle, jako. A přiznám se, že třeba Evropu Universalis a Stellaris, jako, že k ním tak jako jsem nepřičichl a Hearts of Iron teda nevím, jako jestli hrát. I když oni mají teďka vycházet ti. Víte co? Možná bychom mohli zkusit hrát ty, jak se to jmenuje, já tady toto odejít na plochu. Víte, co má vycházet, jestli se teda nepletu. Anakin a Darth Vader rozhodně nejsou rozdílný charaktery, teda jako jo, sorry. A jak se to jmenuje?
strategické, zkusíme. Total Warhammer. Total Warhammer 2. Co si myslím, že... 28. září. Tato hra, a když si to předobědám, nemám nějaký ty... Nabídka. Můžu hrát za norsky. Nevím, jestli ten přiznám si, že bych radši hrál prostě nějaké Warhammer, Total Warhammer Rome nebo něco takového. Tyhle zase tam básníte o světlé straně, no tyhle, jako. Náhodou, jako Anakin dělal dobrou práci a dělal dobrou práci, i když byl prostě, jako už Lord Vader. A OK, jako udělal několik chyb, dobře, jo, ale prostě kvůli tomu by ho tak jako nesoudil. Rozumíme si. Tak nevím lidi, no nevím. Fakt nevím. No v každém případě teďka úterý určitě budeme hrát DDčko, takže to je prostě úplně jasný. Takže se teda zatím mějte. A když tak napište pod to video, jako co byste tak jako rádi viděli, ale jako berte v potaz, že by mě to taky mohlo zajímat, no. Tyhle, hra ze světa Star Wars, tyhle, hrát ze světa Star Wars, jako, je moje hrozný přání, jako, jo, ale jako jakou, jo, jakou, jo, prostě, MT ne, LEGO Star Wars sagu určitě ne. Počkej, Star Wars... Jak se jmenuje ten... Abych jako Kotor a tak jako klasiky, to jako máš pravdu, to je prostě úplně super, ale ty bláho, abych jako tak trošku něco novýho třeba. Jako
jako ona má teďka být přece ta no, nějaký nový Star Wars. Harry 97 nevidím to moc pozitivně, co se týče rozhovoru se Svobodným, protože když už bych měl čas dělat rozhovor se Svobodnýma, tak bych možná udělal spíš s realistama. Když se na to dívám, tak... Tak ten Star Wars Battlefront 2... Asi jo, člověče. Hele, Star Wars Battlefront 2... A když se to má... Když se to má vydat, nevíte? Nevíte, kdy má být Star Wars Battlefront 2? To nemůže nikde najít, sakra. Mají, bude tam příběh. Bude tam příběh té holky. Strong female charakter. Ale tam bude příběh. Prostě nějaké děvčice hispánské, která dělá pro nějaký special jednotky. Tady téhle. A to si myslím, že minimálně, že to by nemuselo být špatný. Že jako tu příběhovku, jako hrát ty arény a tak, to se mě, no, jako na to jsou hrozné kretény, jako to mě vůbec nepůjde, jo. Ale jako ten příběh bych si tady v tomto asi dal, jako už jenom kvůli, prostě, že to je za imperiály a tak, jako jo, prostě. 17. listopadu, tak to je dobře, to je hrozně moc dobře. To je hrozně moc dobře. No, tak jako to si myslím, že asi jo, jako. Toto asi jo. Přát to určitě budu kupovat. Počkat, v čem to bude? To bude asi... jak se to jmenuje ta... Uplay? Ne, to není Uplay. To je Origin nebo Uplay? Co myslíte? Bude to na Origin nebo na Uplay? Origin, že? Na Uplay mám něco jiného. Ty vole, no. Installing latest version, dobrý, vole.
No, jako... tak jako neřekl bych, že XCOM jsou akční hra teda, jako jo, Rave ne, ale přesně jak píše Britán, Pavlík má rád Imperium prostě, takže jako to jsou Star Wars, jako prostě ty vole, tak to musíš, to prostě musíš. Já se podívám, jestli už to je. Jestli už to přátelé s Originem asi to budou mět na více, že? Ježiši Kriste, ty vole. Jsem to hrozně dlouho nepouštěl, no. Jako je, no jasně, takhle, no. A to se mě teda vůbec nelíbilo, mimochodem. To mě vůbec nebavilo. To bylo takový divný. Jako já mám rád jako ty akční hry, ale prostě takový ty příběhový třeba. Třeba si dovedu představit, že... jakože... to nový, ten novej ten, co má být, jak se to jmenuje. A z té druhé světové války. Třeba to si dovedu představit, že hraju. Ale to je prostě smrt, jako jo. To je úplně... to je u mě jako velký špatný. Tak jako pořád se instaluje Origin, OK. No ty vole, Mass Effect, ty vole, to bylo super, ty vole, no. Mass Effect bylo super. Kromě toho posledního, no. To si dělá prdel, ty vole, jako jestli to tak dlouho instaluje. Jako to furt prostě... Já si vám to dokážu. Ty vole, Admiral Traum, ty vole, no, tak jako tomu nevěřím, že by bylo. Ha, se otvírá, už se otvírá. No, 80 Eček. No. Podíváme se na trailerík. Není to jako teda úplně ideální, ale budíš.
we avenge our emperor. Tak to byla Peggy 16. I've waited 30 years for this. I still remember my last orders. The day the real war began. The rebellion cannot be allowed to persist. Expecting special forces. That's the point, Sergeant. Impossible. Commander, what do we do now? We avenge our Emperor. Ideas away. Hope cannot save them. Peggy 16. Peggy 16. No. No jo, no. Ty Danouchu, tyve, to prostě to je jedno, tyve, jako bude to... Ještě jeden. Peggy 16. Jak budou řešeny ty hvězdní bitvy.
No. Ne, ne, ten Billy asi nebude jí fotr. Nebo že by byl, je to možný, nevím. No, přiznám se, že ten... Jako já to prostě neumím hrát, jako no, to je celý, jako jo. To je prostě celý. No nic, budeme se těšit. A uvidíme. Takže lidi, to je pro dnešek už fakt všechno. Tyhle, 23:45, jo. Hele, takže prostě zatím se mějte a dobrou noc, nebo tak nějak. A budeme se těšit, protože tohle vypadalo zasraně dobře a hrozně moc se na to těším. Tak jo, zatím čau.